Jan Sadil, výkonný ředitel JRD Group. Dobrý den. Dobrý den. Kvůli napětí kolem Íránu už některé banky zvažují a některé banky dokonce přistoupily k tomu, že zdraží hypotéky, respektive zvednou úrokové sazby. Z vaší zkušenosti, než jste začal působit v JRD, hypoteční úvěry a ta reakce, ta okamžitá reakce na geopolitický konflikt, jak něco takového je podle vás obvyklé? Je to běžné, anebo je to nějaká v zásadě výjimečná věc, výjimečná událost? Ono, to není vlastně reakce samotných hypotečních bank a hypotečních úvěrů na to, co se děje, ať už na Ukrajině, nebo teď na Blízkém východě, nebo kdekoliv jinde. Podstatné je to, že na tyhle situace reagují finanční trhy a že se bankám zdražují zdroje pro financování například hypotečních úvěrů, ale samozřejmě jakýchkoliv úvěrů. Čili ano, ten nárůst je viditelný, znatelný, mluvím o té zdrojové stránce, no a logicky nemůžete poskytovat hypotéku, která bude mít nižší sazbu, než za kolik si ta banka půjčuje. Takže logicky tím, jak se vám zdraží zdroje pro poskytování úvěru, tak se to velmi rychle musí promítnout a logicky musí promítnout i do ceny hypoték. Když ta geopolitická situace je taková složitá, zvláště v tomto konfliktu to vidíme, že mnoho těch událostí je ovlivněno americkým prezidentem, který jeden den něco ohlásí, druhý den je to jinak, prodlouží nějaké ultimátum. Můžeme očekávat, že ten trh obecně se vzpamatuje a bude zase důvod pro ty úrokové sazby, aby šly dolů, anebo tady vidíme nějaký nový nárůst, nový standard, který takhle prostě reaguje na nejistotu obecně? Já si myslím, že se naučíme nebo musíme naučit, a možná už částečně jsme se naučili, ne? V té nejistotě určité žít a nevím, jestli to máme spojovat s tím nebo kterým prezidentem. Prostě ta situace je taková, jaká je. Trhy to nějakým způsobem zohlednily. My můžeme, myslím si, poměrně jednoduše a rychle zapomenout na to, že by hypotéky zlevňovaly a že by se dostaly někdy pod 4%, tak jak si to mnozí přáli, že už zase budou hypotéky pod 4%. Pokud dnešní cena 3letých zdrojů je někde zaokrouhlým s dovolením trošičku nahoru 4,4%, tak si k tomu přičtěme marži plus minus 1% a dostaneme se tam, kde podle mě se ty ceny hypoték po nějakou dobu budou objevovat, to znamená nad 5%, lehce nad 5%. A ještě jedna část, podle mě ta odpověď si zaslouží, a to je pohled na inflaci, protože to, co se děje z mého pohledu, a nechci se pasovat do role makroekonoma, nejsem makroekonom, jsem bývalý retailový bankéř, ale myslím si, že na tohle člověk nemusí být úplně vědec, aby si uvědomil, že v téhle situaci zvažovat to, že by inflace zůstala na stávající úrovni, je víc než optimistické z mého pohledu. Konec konců vidíme i kroky nebo nekroky Národní banky, nezměnila úrokové sazby. Takže já si myslím, že prostě tohle je nějaký nový normál, ve kterém se naučíme žít, a je otázka, jestli to je žití na půl roku, konec roku, 2 roky, a to se obávám, že vám nikdo neodpoví, ani nejlepší makroekonomové, když se sem pozvete. Nový normál, ta úroková sazba je tedy podle vás bude kolik? Nebo zeptám se jinak, zeptám se obecně. Ta výše úrokových sazeb, jakou hraje roli podle vás, podle vaší zkušenosti, při pořizování nemovitostí? Jak velkou roli to mezi klienty, a teď se pojďme bavit nejdřív o fyzických osobách v zásadě, kteří něco pořizují. Jakou roli to hraje? No, já jsem dlouhodobě tvrdil, ještě když jsem byl v tom bankovním světě, že ta úroková sazba nehraje dramatickou roli v celém tom, řekněme, nemovitostním světě nebo tom nemovitostním cyklu, protože hypotéka je jenom nástroj k tomu, abych si pořídil své bydlení. Jo? Čili první je ta potřeba bydlet, chuť si koupit vlastní nemovitost. Ten nástroj k tomu je hypotéka a moje první hypotéka byla za 10,5%. Dneska na to vzpomínám s úsměvem, ale prostě byla taková doba, zaplatili jsme 10,5% na úroku, což jako doufám, že se jako nebude opakovat. Čili, abych se dlouho nerozpovídal, myslím si skutečně, že úroková sazba do určité míry není tím hezky česky driverem pro to brát si hypotéku.
Tohle jsem tvrdil do té doby, než se hypotéky objevily se sazbami 1, nebo s jedničkou na začátku. Ano, tak. A v okamžiku, kdy úrokové sazby opravdu jako byly s jedničkou na začátku, tak si myslím, že ta úroková sazba v těchto okamžicích skutečně se stala tím, fakt, jak se to řekne česky, driverem pro to, jako tím lákadlem. Něco, co hnalo, tak to opišme, ano. Jo, že si skutečně myslím, že potom v takovéhle situaci a konec konců, kdybychom se podívali na výsledky hypotečního trhu z téhle doby, tak ty objemy byly extrémní, byly vysoké a myslím si, že to byl opravdu ten moment a já myslím za sebe, že i relativně výjimečný moment, kdy lidé si říkali, no tak když jsou ty hypotéky tak levný, tak já si vezmu tu hypotéku a koupím si nějakou nemovitost. Jo, že se obrátilo to kolečko potřeb od toho, co jsem říkal, nejdřív je ta potřeba bydlím, mám nástroj hypotéku a že v tomhle okamžiku to bylo, ježiš, to je tak levný, já si musím tu hypotéku vzít a co za tou hypotékou budu dělat, tak si něco koupím. Je teda pravda, když se vracím v myšlenkách 10 let zpátky, a my se k tomu dostaneme, až se budeme bavit i o refinancování, protože to je jako velké téma, tak to byly skutečně, když někdo měl nad 2%, tak už se v té partě říkalo, tak vy to máte takové jako nevýhodné, my jsme jako dostali 1,86, 1,96 a tak dál, takže skutečně ten, kdo šel na 2%, neumíš jednat s bankou. Asi to víte vlastně z vaší praxe taky, tyto fráze padaly. Domnívat se, že tahle doba nastane, z toho, jak vás poslouchám, je naivní. Já si to teď nedovedu vůbec představit. Jo. Opravdu nedovedu si to představit a možná vlastně i doufejme, že to nebude jako třeba, protože vzpomeňme, co to bylo za situaci. Byla to covidová doba, byla to doba, kdy se nějakým způsobem snažily vlády a centrální banky podpořit ekonomiky, čili já bych si možná přál, aby to tak nebylo, protože i v té době se správně říkalo, že prostě peníze mají nějakou cenu, že ta cena peněz na trhu by měla nějaká být a ne tehdejších, já nevím kolik, už ani 0,25 nebo 0,5 cena nebo sazba České národní banky, ta základní sazba. Jo? Takže i tehdy vlastně nejvíc se hovořilo o tom, no ale to přece není normální stav, ty peníze mají nějakou hodnotu, měly by být nějakým způsobem oceněny. Ta cena tehdy se říkalo, by měla být někde kolem 2%. To je, řekněme, ten normální stav odpovídající i inflaci kolem 2%, takže já si myslím, že jako bychom se tohodle neměli dožít, i když pro všechny... Tak funguje to v cyklech, že? Ekonomika možná... No tak jen to nepřevolávejme, aby náhodou jsme si nepřevolali ten cyklus roku 2008-2009 nebo nedej bože ještě nějaký horší propad, jo? Protože já si skutečně myslím, máme co necelý měsíc za sebou toho, co se děje na Blízkém východě a nevíme, jak to bude vypadat za týden, jak to bude vypadat za měsíc, čili já si myslím, že ten vývoj, a znova říkám, nechci se pasovat do role makroekonoma, že ten vývoj může být různý a moc bych si přál, aby nebyl špatný. Když jsme se bavili o tom, co rozhodovalo kdysi dávno, dejme tomu 10 let zpátky, ona úroková sazba, jedno z těch lákadel, druhá určitě byla i cena nemovitostí. Já si pamatuju, když člověk se podíval na weby, tak tam přece nějaká nabídka bytů a domů byla. Dnes si myslím, že to je takové jako střízlivější. Druhá věc, která se změnila, a opět to ještě rozvedeme, bylo, kolik člověk potřeboval, a řeknu to lidově, na to, aby si tu hypotéku mohl dovolit. Když teď Česká národní banka, respektive viceguvernér pan Freit mluví o tom, že 90 000 čistého by měl ta rodina dát, aby si mohla dovolit tu průměrnou hypotéku, což je nějaký 4,3 milionu, tak nějak. Jaký signál podle vás to do společnosti vysílá, protože 90 000 čistého není úplně málo, co si budeme povídat. No, to je otázka, jako dobrá otázka, přemýšlím, z které strany na ní odpovědět, jo, protože můžeme na ní odpovědět velmi jednoduše, tak to znamená, že hypotéky jsou pro vyšší střední třídu, nebo no, já myslím, že to je asi definice tohohle segmentu. Nevím, jestli to úplně jako chceme takhle přijmout, protože bychom neměli zapomenout, sedíme v Praze, nebo oba bydlíme v Praze, takže máme ten určitý jako pragocentrismus a ne všude ta situace je taková, že stojí metr čtvereční bytu to, co v Praze. Takže to je jedna možná odpověď na vaši otázku, která si myslím, že se dá říct, že je i správná.
A druhá, která si myslím, že vlastně může být i zajímavější, je to, jestli to není signál k tomu, aby to, co jsme měli dlouhá léta tady nastaveno, a ano, já jsem byl i tvůrce toho, jako tehdejší šéf hypoteční banky, podporovat vlastní bydlení, tak jestli ta představa toho, že každý musí bydlet ve vlastním, jako jestli se díky cenám nemovitostí, nedostupnosti, nebo nechci říkat nedostupnosti, ale tak, řekněme náročnosti na dostupnost hypoték mění, tak jestli nájemní bydlení nebude sehrávat významnější roli do budoucna, a já si s dovolením rovnou odpovím a myslím si, že bude. Když se, a znovu vezmu po pořadě to, o čem jsme se bavili, pojďme se ještě podívat na ono refinancování. Těch hypoték, těch dlouhodobých, těch řekněme až 10letých. Někde jsem četl, že to je vlna refinancování v objemu až 600 až 700 miliard korun. Představuje to nějaké systémové riziko? Přece jenom, bavíme se o refinancování hypoték, které právě začaly na těch pod těmi 2%. Dnes se bavíme o těch 4,5-5%. Z vaší zkušenosti, jak velký zásah to bude mít, nebo jak velké, já použiju to univerzální slovo výzva, jak velká výzva to bude? No tak já myslím, že předně to bude výzva pro všechny bankovní ústavy to zvládnout procesně. No, já si docela tady jako zakládám na tom slovíčkaření, omlouvám se, že vám schytím za slovíčko, protože jste použil slovíčko refinancování, ale ono správnější je refixování. To znamená a právě letošní rok, a Česká národní banka na to má velmi pěkný graf, ve kterém znázorňuje, jaké hypotéky se v letošním roce budou refixovat, kdy se bude přenastavovat úroková sazba, a jsou to správně, jak říkáte, z velké části hypotéky, které jsou ať už 3letou nebo 5letou fixací, to znamená 5 či 3 roky od nás zpět, za velmi atraktivních úrokových sazeb, rozhodně nižších, než co je dneska. A ty objemy jsou obrovské. Já jsem si včera jsem si ho otevřel v rámci přípravy na vás, nesčítal jsem přesně ty sloupečky, ale zhruba každý měsíc plus minus, prosím, nějaká miliarda, 7 miliarda tam, každý měsíc by se mělo refixovat, přenastavit úroková sazba v nějakých 40 miliard hypoték, to znamená, jsme zhruba na tom čísle, o kterém vy mluvíte, plus minus, jak si teda počítám, že 40x12 měsíců 500 miliard, to je obrovský balík peněz, když si vezmeme, že v České republice je poskytnuto plus minus 1000 miliard hypoték, tak vlastně polovina tak toho. Je to opravdu významná část. Takže já myslím, že výzva je to procesní, protože to je velké množství. Výzva to bude i z toho důvodu, že pro mnohé klienty to skutečně bude jakýsi šok a budou si říkat, ježiš, já jsem měl hypotéku, řekněme, za 2% a teď ta zlá banka mi nabízí 5%, tak tady já bych se chtěl jako bývalý bankéř zastat, protože prostě banka nabídne to, co jí umožní cena peněz, takže ta sazba bude vyšší. Ale mám za to, že ta vaše otázka směřovala směrem k těm konkrétním klientům a k jejich jako zatížení toho rodinného rozpočtu. Je to tak, protože to je podstatný rozdíl. Vy jste to říkal, z 2% na 5,5%, to je v zásadě zásah do té měsíční plátky, může být značný. Může být a otázka, co je značný. Jako budou to jednotky tisíců korun při průměrné hypotéce. Neumím to z hlavy teď dopočítat. Ta dobrá zpráva, a čerpám teda z těch mých ještě bankovních let, protože jsme si na tyhle okamžiky opravdu průběžně dělali různé stresové scénáře a modelovali jsme si, jaké zvýšení sazeb může pro kvalitu portfolia, to znamená pro tu splátkovou kázeň klientů znamenat. A vlastně i ty nejčernější scénáře, u kterých stále ještě nejsme, tak vlastně nám vycházely velmi dobře. Jo? A tady je potřeba říct ještě 2 věci. Jedna je ta, že hypoteční úvěry jsou extrémně dobře spláceny. Ta splátková kázeň české populace je vynikající, je výborná a všichni si k tomu pogratulujeme a popřejeme, protože to je... Jako v porovnání s Evropou? Nebo když máte srovnání s jinými zeměmi? Nemám už asi čísla za celou Evropu, ale pokud si vezmeme, že delikvence toho portfolia je někde rozhodně pod procento, tak je to opravdu jako velmi dobré. Jo.
A z těch scénářů, co nám vycházelo jako kritický moment, je moment, kdyby se zvýšila nezaměstnanost. Kdyby se výrazným způsobem zvýšila nezaměstnanost, tak v okamžiku, kdy nemáte práci, tak opravdu potom někdy vám ty zdroje vyschnou hezky česky. Jo. Takže dokud jde pouze o to navýšení úrokové sazby a nezapomeňme, že taky díky inflaci v tom období, o kterém se bavíme, mnohé příjmy těch rodin vzrostly, protože se nějakým způsobem valorizovaly. Neříkám, že úplně přesně jako s inflací, ale zvýšily se. My taky z doby bankovní vím, že ne všichni klienti prokazovali vždycky všechny své příjmy, protože nemuseli. Prokázali to, co bylo potřeba a různé brigády a druhé zaměstnání, další úvazky neukazovali. No a jako taky si přiznejme, že i ta šedá ekonomika byla určitým zdrojem peněz klientů. Takže já jsem optimistický v tom, že to samotné navýšení úrokových sazeb dramatické zvýšení nesplácení úvěru nepřinese. Takže nějaké jako systémové riziko, to, co jsme viděli v té krizi ve Spojených státech, kde právě bylo to, že každý má právo mít dům s bazénem, když to tak zkrátím, tehdy vlastně nesplácené úroky, půjčky, něco takového podle vás v nějakém velkém množství prostě nehrozí. Ne, myslím si, že ne. Důvod, který jsem se snažil tady rozebrat detailně. Druhá věc je ten náš přístup, o kterém jsem mluvil, můj hrad, můj dům, já tady bydlím, já se chci stěhovat a určitá, a v dobrým to řeknu, necitlivost nás Čechů na to, jakou hodnotu má náš dům. Jo, já nevím, jak to máte vy, ale jestli můj dům má hodnotu X nebo X minus 10%, mě je jedno, já prostě tam chci bydlet. No, to je právě to, co si myslím, že já tam bydlím. Jo? Když se mluví, že Češi jsou milionáři, no tak dobře, pakliže by něco prodávali, ale oni tam většinou bydlí. Ano. Aspoň lidma, s kterými já jsem obklopen, tak ty ve svých nemovitostech bydlí. Ano. A pak, když někdo má tu korunu bokem, snaží se jeden byt možná do budoucna pořídit jako nějakou investici. Penzijní připojištění. Jako nějaký svůj vlastní pilíř. Ale jinak ti lidé v tom bydlí, jak říkáte. No, ale v té Americe to je jako trošičku jiné, že tam ten vztah té nemovitosti samotný, a já myslím, že teda jsem vystudovaný stavař, takže já tam mám ten svůj příběh, který nevím, jestli je pravdivý. No. Jo? Prostě my ten barák máme z cihly a ta cihla něco vydrží a ty Američani to mají z toho papundeklu, teď se všem Američanům omlouvám a ten vztah k té stavbě není takový jako k tomu pozemku, ale hlavně je tam jako opravdu velká citlivost na to, jakou hodnotu ten dům nebo byt v daném okamžiku má. A v tom roce 2008-2009, aspoň tak, jak jsme se to tehdy četli, tak opravdu mnozí klienti vzali ty klíče, dali je do obálky a poslali je do banky a říkali, já tam jako v tom baráku nechci bydlet, protože on ztratil hodnotu a já chci bydlet v baráku, který nestrácí hodnotu nebo má jinou. Takže to si myslím, že se u nás nestane. Když jsem zmínil slovo nebo sousloví investiční byty, je to takový nový fenomén. Často dostalo se to i do politiky, bavíme se o různých daňových opatřeních, a taky se na to dostaneme, jakým způsobem udělat bydlení dostupnější a levnější. Investiční byty, když opět použiju Jana Freita z České národní banky, velké riziko je v tom, že každý nákup investičního bytu maličko posune cenovou úroveň. Je to podíl investičních úvěrů narůstá a to trochu přitápí pod kotlem. Z vašeho pohledu, jak vy se díváte na vůbec fenomén investičních bytů? Ona ta definice je podle mě jako velmi složitá. Co to je investiční byt? Jo? Je můj investiční byt první, v jednom domě bytě bydlím a ten první je teda už jako investiční, no tak teď se říká, že to je ten druhý, je to ten třetí. Jo, tak. Já mám 3 děti, tak když se rozhodl, že no já nevím, jestli takhle. Pro vás a plus 3 děti. Tak já za štěstí má bude bydlet, ale myslím si, že bych se měl aspoň tak já jsem vyrostl v rodině, kde mý rodiče mi pomohli s bydlením, tak já mám tenhle závazek taky, tak se snažím všem 3 dětem nějakým způsobem pomoct bydlením. Jsou to investiční byty, nejsou to investiční byty, ta definice, jako myslím, že je trošičku komplikovaná. Na druhou stranu nedivím se ČNB, že to téma zdvihá, protože ze světa víme, že v případě nějakých problémů s příjmovou stránkou klienta dělá klient všechno pro to, aby si zachránil to vlastní bydlení a ten, říkejme mu tady investiční byt, jako nechá být a banko poradí si. Neprošli jsme si tím obdobím tady v Česku, jinde ve světě to je možná jako viditelnější.
ale a hovoří se o různých restrikcích, nižší LTVčko, ale už v té době, kdy já jsem byl, nebo když jsem odcházel z bankovního sektoru, což už je zhruba 3 roky, tak alespoň u nás ve skupině ČSOB jsme měli na ty investiční byty přísnější pravidla, banky si byly vědomi toho určitého vyššího rizika, takže já si myslím, že na tom trhu jakékoliv doporučení či nařízení ze strany ČNB nepřinese žádnou jako dramatickou změnu. Uvidíme, necháme se překvapit. Jak sledujete vůbec v Česku onu debatu, kterou vy znáte z praxe, nás se dotýká zatím akademicky, ona je ta rychlost povolování stavebního řízení. Nechci úplně zabíhat do politiky, zabalme to tak obecně za vás. Jaký problém to je? Protože vy jste v praxi, vy to můžete ohodnotit. Zůstanou té otázky. Jak vy se na to díváte? Na různé sliby, zda při úpravě těchto a těchto parametrů dojde ke zrychlení stavebního řízení? No, já se na to dívám s optimismem a s velkým očekáváním. Jo? A není to první místo, kde řeknu tuhle větu a opravdu je pravdivá. Já vlastně díky hypotečnímu biznesu jsem byl v kontaktu s dnešními mými kolegy, konkurenty, developery, protože jsme byli dodavatelem hypoték do jejich projektů. A vždycky, když jsme se setkávali a oni jako si stěžovali, jak dlouho trvá povolit barák, tak já jsem si říkal, kluci, developři, vy jste si hezky domluvili a máte tuhle písničku naučenou a jde vám to docela dobře. Všem se zpětně už po několikáté omlouvám, protože v době, kdy jsem byl v bance, jsem si opravdu nedovedl ani jako v nejhorším vidění světa představit to, jak ten proces je náročný, bolestný a dlouhý. Opravdu povolit v Praze stavbu bytového domu je záležitost ne měsíců, ale opravdu let. Jo? Čili zpátky k té vaší otázce, myslím si, že nejenom já, ale jako především celý ten jako developerský sektor věří, že to novela stavebního zákona, která se připravuje, tak přinese zjednodušení, přinese především zrychlení toho povolovacího a ještě možná bych hned dodal toho povolovacího a odvolacího procesu, protože to, co sehrává významnou roli v tom čase, je ten faktor toho odvolání se a toho hezky česky NIMBY, toho ano, stavme, ale ne v mém sousedství a ty sousedi opravdu velmi často jsou tou jako výraznou jako překážkou. Jo? My bydlíme, tak proč by se mělo stavět tady vedle nás? Fakt je to takový fenomén. Já si pamatuju, že jsem zaznamenal jedno sídliště, myslím, Ládví Kobylisy, které je ze 70. let načrtnuto velmi velkoryse a do těch proluk právě měl developer stavět bytové domy a občané se tam prostě vyjádřili, že jsou proti tomu, že to sídliště už má tak skvělé parametry, že do těch proluk se prostě stavět nebude. Takže je to takový jako ale asi to není jenom český fenomén, protože to NIMBY, not in my backyard, pochází z angličtiny. Já nevím, jestli je takhle. Asi to není český fenomén, protože správně říkáte, ta zkratka, jako to jsme nevymysleli. To má česká zkratka ve světě. Ona je to, že tomu ještě jedna zkratka, já se na ní musím zamyslet a taky nevím, kde vznikla a to je to, že už to není NIMBY, že to je banana. Build absolutely nothing anywhere near anything. Jo? Takže to je... Nepostavili jsme nikde nic. Nepostavíte nikde nic blízko něčeho. Jako, jo? Tak to opravdu jako chvílema tak vypadá, ale zase zpátky k té vaší otázce, povídali jsme si o tom, než jsme pustili mikrofony. Já si, jako takhle, nemyslím si, že jsem nějaký velký developer, jo? Jsem v tom biznise 3 roky, ať vystudovaný stavař, jo? Ale já si myslím, že to město se má zahušťovat, to město má růst tam, kde je kolejová doprava. Vidíme to tady na Smíchově, myslím si, že to je opravdu hezký přerod brownfieldu do bydlení. Myslím si, že opravdu i
na mnoha těch sídlištích se dá ta výstavba zahustit, aby lidé nemuseli jezdit autama, aby mohli skočit do metra, tramvaje, konec konců i vlaku, ta vlaková příměstská doprava, ale příměstská z částí Prahy, kde prostě není tramvaj. My máme několik projektů, to je severovýchod Prahy, Měcholupy, Hostivář, tak to jsou místa, kde se dá skočit na vlak a vlakem jste v centru za chvilinku. Takže já se opravdu myslím, že to město jako se zahušťovat má. Podle čeho se developer rozhoduje, kde bude stavět? Jaký je ten mix těch ideí, nebo jak k tomu jako dojdete v zásadě? To bylo by krásný, kdybychom si mohli říct, tak postavíme uprostřed Václaváku barák, to by se nám líbilo. Jo? Tak to já asi už do centra nechodím tam, ať... Ne, tak je to určitě z velké části dáno tím, kde máte tu příležitost, jo? Kde seženete pozemek, těch pozemků v Praze není neomezené množství a musíte sehnat pozemek za peníze, kde vám to dává smysl. No a samozřejmě my v JRD se snažíme opravdu dívat na to, kde stavíme, jak se tam bude žít, jak se budou lidé dopravovat, protože to, co máme v DNA firmy, je to, že by to, co vybudujeme, mělo být v maximální možné míře šetrné teda k tomu místu, k životnímu prostředí, ale tomu patří i ta doprava, čili jako představa, že postavíme někde v Tramtári bytový dům, ze kterého každý bude jezdit svým autem do Prahy, to není něco, co by třeba pro nás bylo atraktivní. Jo? Takže pro nás je to jako hodně spojeno i s tou dopravou. A je to tedy spojeno i s nějakou infrastrukturou, která se přímo netýká jako vašeho projektu, ale vidíte tu městskou část nebo část Prahy nebo část toho kterého města, které se nějakým způsobem rozvíjí, vidíte tam nějaké budoucí body hromadné dopravy, to je to, co pro vás v zásadě rozhoduje. Má se developer podílet na vytváření té infrastruktury. Řada lidí dnes hledá i nějaké služby, nějaké školky, obchody, obchodní centra. Nebo jakým způsobem funguje ono provázání developer versus městská část? Nebo ne versus, ale tak plus, dejme tam plus. Ono to jedno bez druhého nejde. Ty pravidla vlastně jsou jako nastaveny, tam to město, městská část obvykle ví, co v tom místě chce. Přesně škola, jsme diskutovali někde o knihovně a v rámci těch kontribucí, to znamená toho příspěvku developera do území, je to vlastně součástí toho projektu, toho území. A samozřejmě pro nás, jako pro developera, teď když jako zapomenu na chvilinku na to město, protože to si myslím, že jako je daný a že to i funguje, tak samozřejmě pokud budujeme někde nějakou větší část toho města, tak je důležité, co tam za tu infrastrukturu vybudujeme, jestli tam budou kavárny, restaurace, obchody, protože to zase alespoň pro nás v VRD není cílem postavit někde uprostřed pole něco, kde se bude tak akorát jako jezdit, přespávat. Ne, my bychom chtěli, aby ty místa nějakým způsobem žily. Je pravda, že taková místa vznikaly. Je nějaký trend, nebo co je trend, co dnes lidé od bytů očekávají? Podle vás, jaká je vaše zkušenost? Nebo co můžete v zásadě vy nabídnout? Že zase promiňte, že vám skáču do řeči, nebo do začínající odpovědi, ještě jsem to stačil, ale velké téma jako velmi malometrážních bytů, jako velmi malých. Viděl jsem rozhovor asi s vaší konkurencí, kde jsem mluvil o 16 metrech čtverečních a musím tedy říct, že jsem zavzpomínal na svá studentská léta v Paříži před 20 lety, kdy skutečně se takto bydlelo na 12-13 metrech. Když se člověk sprchoval, tak měl ohnutou hlavu, protože to bylo pod těmi střechami pařížskými, krásnými zvenku. Ale kdybyste měl říct za vás, nebo řekněme vaše filozofie, co je dnes ten trend? Já to s dovolením vezmu od nás. Jo? To je ta naše filozofie dlouhodobě je o zdravém, udržitelném bydlení, o tom, co ten náš produkt, na kterém si hodně zakládáme, přináší. Výměnu vzduchu, řekněme speciální formy topení, můžu o tom povídat déle, ale nevím, jestli na to máme dostatek času, přemýšlet o hluku v té budově, prostě aby ten komfort toho bydlení v těch našich projektech byl, myslím, že můžu použít slovo výjimečný, prostě aby to bylo něco co je jiného.
A tu naší značku tak máme postaveno a vidíme to, že k nám přichází klienti, které to oslovuje. Ale samozřejmě jako nemůžu opomenout to, že lokalita je pro každého klienta a developera důležitá. Bavili jsme se o pozemcích před chvilkou. To, co my víme z našich projektů, že opravdu lidé velmi často kupují ať už ten, říkejme, investiční byt, nebo i větší bydlení, nebo kvalitnější bydlení v té lokalitě, ve které jsou zvyklí žít. Jo? Ať už z toho důvodu, že tam mají kamarády, naučený stezky do obchodu, nebo taky třeba cesty na své víkendové obydlí a tak dále. Jo? Tohle všechno hraje roli a konec konců já sám jsem toho jako příkladem, to jsem se v životě stěhoval, myslím, že asi 3krát a nejdále 1 kilometr, jo, zhruba. že naposledy asi 260 metrů z jednoho domečku do druhého. Jo. Takže tohle nesoudíme jenom podle sebe, to víme. Co se týká těch malých bytů, abych neutekl z otázky, je to trend a je to trend, který je daný tou cenou. Jo? Ať se nám to líbí nebo ne, tak prostě lidé se dívají na to, kolik v absolutní částce ten byt stojí. No a logicky to nemusíme být žádný velcí matematici. Menší byt krát cena za metr čtvereční je celková suma menší než velký byt krát stejná cena nebo podobná cena za metr čtvereční. Takže jak se taky hezky česky říká, ten flat mix, znamená to, jaké stavíme všichni na trhu byty, tak reflektuje i tu poptávku, takže těch 1 KKček, 2 KKček v projektech bývá zpravidla více než těch bytů větších. K těm ultramalým, jak říkáte vy, tak až takhle malý třeba my v nabídce nemáme a zatím to neplánujeme, ale neříkám, že se to nemůže stát. Říká Jan Sadil, výkonný ředitel JRD Group. Moc děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.